Dneška si pamatuju, že vlastně já jsem přišla do kanceláře jednoho funkcionáře plzeňského, který už dneska už nežije, ale jsem mu v podstatě také za to vděčná, protože přišla jsem mu přeložit nějaký text a on mi říká: Damková, nechceš být rozhodčí? A já říkám: no, vy jste se zbláznil, jako rozhodčí to v žádném případě. On říká: nekecej, v pátek máš seminář. Vlastně se zranil, ve fotbale jsem nemohl pokračovat, takže chtěl jsem u fotbalu zůstat, což bylo pro mě stěžejní faktor. Došel jsem na okresní fotbalový svaz a postupně se to rozjelo, začalo mě to bavit. Kdo má rád fotbal, tak si vždycky tam to svoje místo najde. Já jsem si našla místo jako rozhodčí a vzhledem k tomu, že jsem původně i učitelka, takže asi mám nějaké takové ty v sobě skryté touhy vést a poučovat, nebo já nevím, takže možná, že i tohle to bylo to, co mě k tomu pomohlo. A když si vzpomenu na tými první začátky, tak samozřejmě pro mě byl cíl například divize, třetí liga, když se dostanu do takové úrovně, tak budu maximálně spokojený. A člověk, když se potom dostane na tu úroveň, tak řekne, tak proč zkusit ještě ten stupínek výš a stát se rozhodčím pro první a druhou ligu, což se povedlo. A samozřejmě potom si člověk dá ten další cíl, ať už to je mezinárodní rozhodčí, a postupně si jakoby přidávat a dostat se na ten vrchol toho rozhodčí. Samozřejmě to není o tom, že cvrkneš prstem a vystřelíš nahoru a samozřejmě staneš se jakoby top rozhodčím, ale musí člověk postupně s určitou pokorou, hlavně pokorou postupovat step by step a kruček po kručku, a buď to většinou to přinese, tahleta fráze přinese ovoce. Tak určitě ať do toho jdou, protože je to výzva, je to opravdu strašně krásné, a ať se nebojí toho, když se něco nepodaří, protože to je život, a já vždycky říkám, to bylo takové moje heslo, co tě nezabije, to tě posílí, a to mě opravdu táhlo dál a dostala jsem se, kam jsem se dostala.